Přistoupíme k bodu číslo 5, schválení dotační smlouvy se státním fondem. Poprosil bych pana tajemníka, aby tuto záležitost osvětlil. Tak rok pracujeme na této dotaci. 17.3.2014 ta žádost byla vycitována. Od té doby činíme kroky, které po nás zahrnuje státní fondní životního prostředí. Minulé zastupitelstvo, poslední zastupitelstvo uschválilo v podstatě přijetí této dotace. A nyní je před námi krok, který jsme dostali včera, což je schválení změny smlouvy s fondem životního prostředí. Proběhly už kroky v tom řízení, jako třeba víme, zhotovitelé, smlouva se zhotovitelem bude psána a na základě této smlouvy můžeme čerpat finance do konce roku ještě, to znamená, že to vozidlo můžeme mít ještě do konce roku a použít ho na zimní údržbu komunikací. Čili je to jenom jeden z dílčích kroků, které v podstatě musíme plnit. To není tak, že si dohodujeme nějaké zimní smlouvy, my musíme přijmout pro tyto smlouvy, které nám pod překladáme. Děkuji za vysvětlení, pane tajemníku, a tedy já myslím si k tomuto bodu. Se neměli možnost pořádně seznámit.
Já mám opravdu nerozumím. Já jsem to tady už vysvětloval dvakrát, že prostě nevím, že 14 dní jsme s tou smlouvou udělali, že ta smlouva se už schválila v dokumentaci. To je jenom jeden z dílčích kroků, že to je ta smlouva. Čili když to uložíme, největší pravděpodobnost je toho bez jiného procesu. Ale nemusíte hlasovat pod tlakem. Není uměle vyvolaná časová tíže, na tom pracujeme už od začátku roku a není to jednoduché, tam spoustu roku, které jsme museli splnit, spoustu věcí jsme splnili. Co se týká tohle, této záležitosti likvidace, týká se jsem vás přeskočil, tak není to opravdu žádná časová tíže. Na tom, toto bylo schváleno na posledním, já jsem si můžel se listoval, nevzal zápis posledního, zastupitelstva, tam to bylo schváleno. Co jste udělali od té doby, abyste se s tímto seznámili? Toto je skutečně technický krok, kdy SFŽ potřebuje na tento dokumentu schválit zastupitelstva. Víc už to můžete nemůžu. Nevytýkáme vůbec nic. Žádného zastupitele nezbavuje zodpovědnosti na to, jak hlasovat.
situace, kdy musíme prostě tu věc odebrat a nemáme vlastní prostředky, potřebujeme dotaci. Kdyby jsme měli vlastní prostředky, můžeme čekat na dotaci půl roku, jelikož ty prostředky nemáme, je to přesně vázáno tak, aby ty peníze z toho fondu nám přišly a nebavili jsme to z vlastních zdrojů. A to je v podstatě to, co jsem tady říkal. A další otázky detailní vám dneska nikdo nezodpoví, protože vy vyslovujete teď. Teď na zastupitelstvu je vyslovujete, takže nevíme, kdy. Já bych si dovolil se z toho titulu ukončit tyto diskuzi, protože toto je naprosto destruktivní. Nezlobte se, to je bojkotovací. Jestli chcete, jde jenom o to stáhnout tento dárek na získání dotace. Nebude. Tak. Proto. Paní
řešení. Děkuji, proti, nikdo zdržel se.